Dámy a pánové, čau čau, ahoj, já vás vítám u dalšího dílu na hru Left 4 Dead 2 a nejsem tu samotinkej sameček, jsem tu s Vojtou, čus Vojto! Čau. Taky jsi tak hyplej? Ano. OK, tak dám to rovno uveď. Takže hrajeme kampaň Dead Air, je to vlastně hned po Dead Toll. A vůbec netuším, co to je zase. Já mám pocit, že to je něco s letištěm. Nemyslíš, že jsem tohle hrál? Já mám pocit, že to je něco s letištěm, jakože fakt, že jo. Ale... Hej, jelikož jednička je skleník, tak jako... Ne, já si myslím, nevím, že dojdeme na letiště. Nevím, jak jsi od skleníku k letišti. Já si myslím fakt, že to je na letišti. Že se dostaneme na letiště, ale necháme se překvapit. Necháme se překvapit tím, že zahájíme hru teď! Ještě si to musím načíst samozřejmě, ale pak to bude v pohodě už. Možná občas zachraptím, nebo mi zaskřípe hlas, ale je to z toho důvodu, že jsem prostě taky trošku mám vyspívaný hlas moc, no. No. Tak omluvte můj hlas, musím držet hlasovou hygienu. Seru na to. Možná, že máš pravdu, že to je něco s letištěm, když tam vzadu jsou rozbitý letadla a tam je vlastně Dead Air. A je tam letadlo. Jejich let se zpozdil, natrvalo. Jo, pochopitelně. Hele, letadlo. Hele, padá na nás sklo. Ještě, že spadlo mimo nás. Ano, přesně. Tak, seberu vám tady lékárnu. Tady si vezmu broku, pipu. A než si vezmu pipu ještě, tak tady dolů nabouchám ty. Hele, tam máš kamarády. Vezmu si pipu a jdu tady nahoru. Pěkně jsem to tady vyčistil. OK, to se mi nepovedlo. Nefatí. Celkem pohoda. Celkem pohodička. Zatím. Vojto, co je nového u tebe? Co je u tebe nového? Co pověz nám, co je nového? U mě? Přesně. Hej, jak hodně hraju Payday a mám naprosto grátomet. Tak super, pořád, super. Jako tam mám vlastně, že na jedničce mám sekundární zbraň a na dvojce primární. To nedáš, co? Ne. Nechci zabít. Každopádně u mě je nová věc ta. Nepropadl jsem z matiky. Jen ben. Takže jsem v chillu. No se teprve známky budou později vlastně zapisovat, no. Takže jsem fakt v chillu už teďko. Už to flákám. Kecám, ne, ještě se musím snažit. Ještě biologii a tak. Ještě nějaký bastard. Vím, že si ho nepropadám. Tak to je super. Tak, já nám tady položím zápalné střelivečko. Nice. To nic není. Bacha, velká hnusná věc. Super, super, super. To úplně, hej, úplně budeš vědět z toho. Co to je za toho, za speciálního zombíka, když řeknu bacha, velká hnusná věc. Tak taky to může být ten tank, jo. Zdechni. OK, zase dostanu největší postih za střelbu do vlastních, už to vidím. Jo, určitě.
Tak, borec se tady ještě drží. Tak mu pomůžem se pustit. Pust se! Tohle je Sparta. Okay, tak nic, no. Aha, tam má. Kde Francis? Já jsem nevěděl kudy. O pane bože! Jsem sem trošku vešel neplánovaně. Super. Není to něco zajímavého? Hele. O! Oh! Pane bože, tak to bylo tak tak. O, oh. Ahaha. To je blbá věc. Nemůže čaržovat, protože už to mi snul. Tak, já jsem tady v čajku. Co bych si vzal? Bože můj. Vypadni! Tak. Jsem tu uvězněn! Ok, sniper. Uhodíme se do čilu. Hej, někdo mi vzal pipu. Máš na zemi, vole. Dobrý. Op. To jsem to hezky rašel, co? Tak, zavřu. No jo, chlapi, tak pohněte si. Už to nestihl. Ha! Charger blbý. Jo. Granátomet dokáže zabít několik nepřátel najednou. Zapálené střelivo zapálí cíl. Pochopitelně. Tak jo. Rváč Vojta. Oh my god, kytara! Jo, tak přesně tu nechci. Ne, já si vezmu zase broku. Mně se s brokou dělá dobře. Jdeme na to. Hele, hošku, co ty tady? Zdechni! Ježíš, ty střeva tady. Proč nemůžu... Hej! Tady je drváta! Super. Ježiši. Můj bože, nejseš na půl? Jako lepší zbraň, prosím. Ale spitr, Haha. Výborně, tak. To je blbá věc, ještě ona se zapálila. Uf. Slyším jockeyho. Parkour. OK, man, takže jdeme hore. Tady je. Tak. V klídesu. Budem, promiňte, že vás tady tohle sezmu, děkuji. Nahoru nemůžu, škoda. Slyším vyčuru. Máme lepší broku, můj bože. Zdechni. Tak, mám vyčištěný pokojíček, ještě ne, ještě tady bastard. Aha, vy jste jsou moji. Sorry, nemáte za mnou lozit. Tak si tady zůstaňte, no, když jste mi zabrali můj pokoj.
Dobrý den, aha, tady je kumbal, tak nic. Lehej, nic tady nevidím. Já se tady schovat. Ach jo, Francisi, ach jo. Výborně. Hej, nejvtipější, já to vím, že já jsem na ní zasvítil nejvíc. Výborně. A prostě šla po Francisovi. To je typický Francis prostě, musí mít všechno pro sebe. O můj bože. Friend, ne, Luizy, jak to, že mě z tvého směru něco damagenulo? Nice. No jo, pojďte. Ještě někdo? Myslím, že ne. Vol. Tak, já jsem v cajku. Hop, hop. Výborně. Ale blbý zombici. Stačí hodit jeden ten. Takovou žluč po nich. Au. O můj bože. Táhněte do háje a všichni pryč. Damage se tě nebo ne? Nevím. Shit. Pusto mě, bazeranti. O můj bože, Vojto! Je jich tu na mě moc! Já vím, taktický sniper. Padněte ode mě. Pane bože, tak jsem to nejvíc chytal. Chtěl jsem se nejvíc ulít a nejvíc jsem to schytal. Jo, no hej, to mám za to. Nefadí, stává se. Tady máte přesný příklad toho, že když se chcete z něčeho ulít, tak to schytáte dvakrát tolik. Ježiš, někoho tam drží, jo. Sniperka, easy. To ty bys to tvojí brokovnici jo, nezabil ani za 100 let. To asi ne. Dřevi tě zabil dřív. Ok, tady nic není, ale je tady pěkně, takže tady zůstanu. Kecám. Oh. OK, tady nic motorová není, pila, nechci. Tu chci, já ji chci. To je moje totiž, to je moje motorovečka. O můj bože. Jak Francis. Já mám dvě gany na blízko. Uhu. A krát prášky. A to je zase sniperka moje. Hele, nějaký asi tady je explozivní střeliva. Budu potřebovat tady ten. Tu lékárničku. Nice. Výborně, jsem plně vybavená. Kriketová pálka tady. To nikdo nechce. Ano, přesně, nikdo nehraje kriket. Aspoň teď už. Tady je úplně čisto mrtvo. Jak to, že tady je tak mrtvo všude? Jo no, nějaký divný. Paní! Hajzl mi uhl. Paní! Nevíte náhodou,
Asi neví, no. Oni se mi hýbou, nehybte se. Hele, Charger a Boomer. OK. A? Děláš si prdel. Taky teleporty nestrpím. Teleport hacker. Vole, hej, ta sniperka s výbušným střelivem. Úplně na hovno, že? Aaaa! Spálil jsi mi moje špeky. To už. Nedá se svítit. Ale dá. Ohněm, který jsi spálil. Jak jsou pěkně zhořelý. To je ňamina, dáte si stejnko nebo prsíčko? Neboj se! Kurva, Luis, piča je ta vymrdaná. Zechni. Ty taky. Moje dveře! Jsem to tady pěkně vyčistil. Není nic, je zombie. Au. Je krásný double headshot, další double headshot. Ještě někdo. Proč ne? Aaaa, to si až srandu. Díky. To není zase tak úplně návno zbraň, ale... Pipe bomba. Chceš pipe bombu? Jdi kill vizi. Jsem v klidu. Nevím, jsi zasal dost velký rekt. No nic. Počkej. Tak, super. Pora. A i Luis prošel. Jsem zvědav na Francisa. OK, to jsem nechtěl. Ahoj. Sakra, kde jsou moje dveře tady? Už je to tady čistý? Ještě úplně ne. Zapci zombáky. Woohoo! Možná můžu zkusit jít do té vičky. OK, tak ne. Nechcete ho vypnout? Jo. OK, rada pro vás. Do vičky se s motorovkou nevyplácí. No ne, asi když tě one-shotne, hej. A pokud tě ne one-shotne, tak jí dá, tak 800 damage. Já jsem kokos. No, tak jdem dovnitř, rychle. Run. Dělej, no, dělej ty kokos. No hurá. Ach jo. Prostě do něho člověk musí střelit, jako jo. Jinak to prostě nejde.
Ty jsi fakt do něj střelil. Koukej na to. Cože, já jsem 180, ale když jsem tam do něj vyšel několik střel ze sniperky. Koukej na to, oulak. No. NPCčka jsou zase noobové, neumí používat zbraně na blízko. Co pak máme nahoře? Velkou pičku, dobře. Tak jo, tak jdeme tudy. Zbraně jsou navno. OK, nejdeme tudy. Nejdeme tudy. Já bych se vrátil. Já taky. Ne. Bum. Své páčidlo, já se nebojím. Tady je někdo? Tak. Dobrý den, mohl bych se zeptat něco. Oh my god. Nice to meet you. Au, au. Nemáš záč, Vojto, nemáš záč. Díky, no. Do prdele. O můj bože. Vyčka. Vypněte ho. Ne, už jde! Nice. Rozmyslit kanistry. By se hodil sem třeba. Zakempím tady. Ježišmarja, tohle jsem vždycky nesnášel. Takže co mám udělat? Aha, tak proto vyplašili hordu. Koho to chytlo? To netuším. Ale já hodlám zůstat tady. Vypadněte! Bacha, nezasuňte mě tam hlavně. Pohoda. Mně ne, mně a... What? Díky, Táďo. Lol, Francis. Musel rekt. No jo, prostě Francis. Tak, co pak tady máme? Kvaflik akce. Nic. Možná bychom mohli prostě měli utíkat! A to sakra rychle. Další defibrilátory. Kurva. Slyším tanka. Já tady. Tam je! No ty vole. Pane bože. Ne za mnou, že jo? A ah, ne, ne, bacha na auta, bacha na auta. Je dole. Dobrý. Ty hajzle. Jo, tam viděl, hej. Hej, ze Smokrovský. Jdem. Tudy úplně. Bacha! Pohodis. Ne, už zas! Pohodis. Bacha, boomer, boom. Pohodis.
tady nemáme, nevadí. Já se smířím i s málem, nebo s nicem. Nicem? S ničím. Co? Tak by to mohlo být, ne? Češtinářsky správně, bum bum. Spitr tam vzadu. Tak už není, už dostal headshot. On se ani nebyl no scope. Tak, další. Další. Jo. Yeah. Tak jsem se proletěl, hej. Ten dobře vytřel tlamou podlahu. Francis se teleportnul. Tak, kudy teď? Má drahá. No to nevím, kudy teď, asi tudy, ale tohle bude konec dnešního dílu. My vám s Vojtou děkujeme, že jste ho shlédli, že jo, Vojto? Ano. Doufám, že se vám líbil, naše faily hlavně, že se vám líbily. Já si tady už vezmu M16 s dovolením. A budeme se na vás těšit zase u příštího dílu, který mimochodem jdem natočit hned tady potom, protože se nám to nechce dělat celý znova, že? Akorát by to bylo moc dlouhý. Takže mějte se krásně a do dalšího dílu. Čau, čau, ahoj. Čau.